Dobrý den, mé jméno je Pernica Jiří a vás vítám na portále sedandroida.cz. Toto je krátká ukázka ze hry Anomaly 2, což je Tower Offensera od studia 11-bit Studios. Předchozí díly této hry se jmenovaly Anomaly Warzone, Anomaly Korea a stály na Google Play nebo stojí 93 korun. Tento nový díl stojí 103 korun a i když se to může jevit jako velmi vysoká částka na Android hru, tak v tomto případě si ji opravdu zaslouží, protože je kvalitní a to po všech stránkách. Hra nabízí buď to story mode, což je klasická kampaň, anebo multiplayer, samozřejmě hra pro více hráčů, respektive pro dva. O multiplayeru si řekneme až na konci a teď si vydáme do story modu a za běhu si řekneme, o čem tato hra vlastně je. Dáme si například 12 nebo 11 misi a jdeme na to. Příběh hry zůstává podobný jako u předchozích dílů, tedy mimozemšťani se opět vrací na zem, aby ji obsadili a vy v této invazi jim samozřejmě musíte zabránit, jakožto velitel konvoje Yukon. Tím narážím na to, že budeme řídit jakýsi konvoj, kterému naplánujeme trasu a poté budeme likvidovat věže, protože se jedná o Tower Offense hru a nikoli o Tower Defense hru, kde bychom se bránili a také je takový známější koncept her než tento. Tak, vidíme nádhernou grafiku, opravdu textury, prostředí, vše je vypilováno úplně do těch nejvyšších možných detailů a vypadá to opravdu krásně. Tak, před každou misí nás čeká samozřejmě nějaké intro, kde nám vlastně prostřednictvím toho interkomu řeknou, co máme dělat. V některých misích budeme například chránit některé vozidla našeho konvoje, v některých misích bude úkol zneškodnit určitý typ věží a nebo někam dojet. Tak, hra má dva mody. Tím prvním je taktický, který je tady tenhle ten, a tím druhý je ten klasický bojový, do kterého se přepneme tím, že stiskneme tlačítko, které tady bohužel ještě není, protože nemáme postavenou naši jednotku. Tak nyní si tady vybudujeme náš konvoj, zvolíme si některé jednotky, máme na to nějakých 900 kreditů a kolik vlastně stojí jednotky vidíme tady nahoře. Tak my si dáme jednotky všeho druhu, abychom viděli, co všechno hra vlastně nabídne. Jedna jednotka, druhá, nyní si dáme vlastně obranou jednotku, potom si dáme tank a ještě nám zbylo 250. A myslím si, že už na nic nemáme, tak máme ještě na něco. Všechny jednotky si můžeme prohodit mezi sebou, abychom vlastně mohli takticky potom je využít v boji. To znamená, že nejlepší vhodnou variantou pro mě bude, že si tuto těžkou obrněnou jednotku, takovýto tank, dám dopředu, za něho si dám už nějaké potom klasické bojové jednotky a někdo doprostřed nějakou podpůrnou support jednotku, která už tady je, takže je to v pořádku. Tak, my se můžeme vydat do boje. Vidíme, že trasa je nějakým způsobem naplánovaná, kdybychom ji chtěli změnit, stačí stisknout příslušnou šipku, která se změní a vidíme, že to můžeme měnit opravdu libovolně. V této misi musíme zřejmě projet kolem těchto bodů a my to tedy uděláme a vydáme se na to. Tak, počkáme si, až vrtulník zhodí vlastně naše prostředky a jdeme na to. Hru můžeme libovolně zoomovat, oddalovat. Víme, že ta grafika je opravdu skvělá a my se vydáme likvidovat věže. Nejnovějším prvkem tohoto dílu je oproti předchozím dílům možnost transformace vašich jednotek do takovýchto mechů. Když stiskneme tu jednotku dvakrát, tak se promění a poté má samozřejmě také jiné funkce, než měla doposud. Jednotky je vhodné měnit podle toho, kde se nacházejí nepřátelé. Někdy například, když stojí nepřítel za nějakou zdí nebo za nějakým barákem, tak pro nás bude výhodnější si přepnout naši jednotku, která střílí z dálky, na jednotku, která dokáže útočit zblízka. V této misi zrovna jsme se naučili vypínat věže po určitou dobu, to znamená, že teďka naše věže vlastně, nebo teda nepřátelské věže nebudou nás útočit, ale počkáme si chvilinku, tady máme dobu, za kterou vlastně můžeme libovolně procházet bez toho, aby na nás nepřátelé útočili. Poté to samozřejmě přestane a my už budeme muset klasicky hrát a využívat i tyto síly, které nás často zachrání. Tak věže není útočí a co my budeme dělat? Máme tady několik power-upů. Tím jedním asi nejdůležitějším je oprava.
Když ji stiskneme a poté se dotkneme displeje, vytvoří se takový akční rádius a všichni, kteří se v něm nacházejí, tak těm vlastně přibudou životy. Další z těchto sil je odlákání pozornosti. Můžeme to hodit kdekoliv, vidíme, že nepřátelské věšky se otočí a střílí na tuto falešnou korist. Tak náš konvoj prochází dále, vidíme, že zatím jsme bez ztrát a půjdeme dále. Tak sbíráme tady takový nějaký materiál, který nám dodává víc peněz a za ty peníze si poté můžeme naše jednotky upgradeovat. Nyní nemáme tolik peněz, abychom je vynaložili do nějakých větších upgradeů a proto si to nebudeme ani ukazovat. Tak, dáme si opět to vyléčení. Jinak, kdybychom hru chtěli urychlit, stačí stisknout tohle tlačítko dole vpravo. Tak, další z power-upů je takovýto blesk, který nám jakoby vyřadí všechny jednotky z provozu. My to tady vyzkoušíme. Vidíme, že věžka přestala střílet. Tím posledním power-upem je možnost určení cíle a my když vytvoříme tento radius, tak všechny jednotky do něho umístí svoji palbu. To se hodí v případech, kdy potřebujeme nějakou hodně silnou výšku rychle zničit, jako je například tady tahle. Tak, nám se bohužel nepodařilo dostat se přes ní, protože jsme to neudělali úplně ideálně. Dáme se tedy do posledního checkpointu a zkusíme si to ještě jednou. Jinak ve hře se střídá prostředí, občas se ocitáte někde v džungli, občas v New Yorku, někdy taky vlastně v zasněžených krajinách. Vypadá to opravdu pěkně, všechny ty lokace mají něco do sebe a vypadají opravdu nádherně. Ta grafika je úplně téměř dokonalá na mobilní zařízení. Tak, jak už jsem jednou říkal, hra nabízí i multiplayer. Tam samozřejmě budete hrát buď to v roli těch věžek, to znamená, že by to byl klasický Tower Defense, a nebo v roli vlastně útočníku, jako to máme tady u toho Tower Offense. Když budeme hrát za vlastně obránce, tak budeme moct taky využívat různé skilly, kterými si jak kdyby můžeme pomoct v tom souboji. Můžeme například likvidovat ty power upy vašich protivníků a podobně. Tak tady ta věžka nám nějak nechce padnout a my jsme se bohužel opět nevylečili, až k tomu hra přestala pracovat. Já si myslím, že pro ukázku by to stačilo a já vám tady děkuju za pozornost a těším se u dalších dílů těchto videopohledů. Na viděnou.